Ahoj, už jsme se přehoupli do roku 2018 a jak lépe můžeme začít nový rok než s fotbalovým videem od Fotbal TV. Dneska jsem si pro vás připravil přestup Van Dijka se Southamptonu do Liverpoolu, takže se podíváme na to, jak probíhal celý přestup, respektive jak se udál nejdražší přestup mezi obránci v celé fotbalové historii. Začneme cenovkou respektive cenovkou v porovnání s ostatními týmy, s ostatními přestupy, s ostatními hráči. A ano, Van Dijk přestoupil za 75 milionů liber a stal se nejdražším obráncem, který kdy přestoupil. Je to trochu šílený na to, že Van Dijk měl prakticky jenom jednu úspěšnou sezónu a pokud si to porovnáme například s obranou Bayernu, teďka vám vyskočil obrázek, tak jasně, vlastně Alaba, Hamels, Boateng, Kimich a další stály dohromady méně než sám Van Dijk, ale tohle prostě jo, na jednu stranu ano, je to na nějaký to pobavení, ale na, za mě to není na zamyšlení, protože hráči, kteří přestoupili, nebo které jsme, jste mohli vidět na obrázku, tak přestoupili v jiný době, za jiných podmínek, někteří byli dokonce odchovanci, takže se to vůbec nedá srovnávat s dnešní dobou a s přestupem Van Dijka. Bylo to úplně za jiných podmínek, a za jiný situace na trhu. Jo, takže ano, na jednu stranu povavení, pěkný, na Facebook dobrý, na lajky, ale to je podle mě tak všechno, protože nemůžeme srovnávat obranu Bayernu a samotný přestup Van Dijka v současné situaci. Pojďme se ale vrátit k Van Dijkovi a stejně tak Liverpoolu, který koupil za poslední tři roky už šestého hráče ze Southamptonu. Celkem za ně utratil 184 milionů Liber. Samozřejmě hráče jako LaLana, nebo Mané jsou v velice úspěšní, potom tam máme hráče jako Lovren, který už tak úspěšný není, případně Klein, který je někde tak mezi, ale 184 milionů, tři roky, šest hráčů, dalo by se říct, že jsem to jako farma Liverpoolu. Každopádně Van Dijk je dalším, a tady se nabízí otázka, jestli je nebo není předražený. Za mě osobně bych se do tohohle zatím ještě ani nepouštěl a spíše bych se podíval na to, jak Liverpoolu prospěje, protože Klopp na začátku sezóny kritizoval Mourinho s Guardiolou za to, že utrácí hodně peněz za přestupy. Že přeplácí hráči, ať už to byl Lukaku, Volker, Mendy nebo další hráči, takže je přeplácí. Hm. O šest měsíců později Klopp překonal přestupový rekord. Jo, tady vidíme, že to vyhlášení na jednu stranu, ano, je to tam. Na druhou stranu nemá to moc velkou výpovědní hodnotu, minimálně minimál z mého pohledu. A tím neříkám, že klop udělal chybu, to stoprocentně ne. Jenom říkám, že je občas dobrý se podívat, co vůbec vypouštíte, než něco říct a za půl roku to udělat na Chápu, myšlenky se mění, ale... Ale je to teďka zpětní, je to taky úspěvný, pokud se podíváme na to, co Klopp říkal na začátku sezóny a co se stalo v lednu. Každopádně pro Liverpool určitě správný tah, protože když se podíváme na obranu nebo na defenzívu, kterou Liverpool nastoupil proti Arsenalu, tak v brance Mignolet, obrana Gomez, Lovren, Klavan a Robertson. <laughs> Jakože tohle má být obrana, která hraje o titul. To je, to je něco absolutně šíleného pro tým, který má ambice jít o titul. Vím, Liverpool dlouhodobě říká, že chce jít o titul a nedaří se to, takže možná i nemusíme mluvit o titulu, můžeme mluvit o top 4. Ale i tak, i na top 4, podle mě, tahle obrana je absolutně šílená. Jo, chyběl Klein... Chyběl matip, kteří by v ideální sestavě samozřejmě hráli v základní se v základu, ale s takovouhle sestavou nemůžete dlouhodobě bojovat o ty nejvyšší trofeje. No way, tam není šance. Takže za mě jednoznačně dobře, že se Klopp konečně rozhoupal a nakoupil opravdu post, který skutečně potřeboval. Protože už přišel Kejta, nebo respektive nepřišel, ale už je potvrzený příchod Kejty ze Zlipska. Ten pomůže uprostřed hřiště, ale co se týče obrany, tak tam je dlouhodobě problém. Stejně tak v brance, to se zatím nevyřešila, ale jsem rád, zaklopa, že konečně se rozhoupal k tomuhle přestupu a posíl to, co nejvíc potřebuje. Defenzívu. Protože za mě útok Liverpoolu patří k nejlepším v lize. mě, společně s Manchesterem City mají nejlepší ofenzívu. Ale defenzíva, za mě to není ani první polovina ligové tabulky, kam by se řadila defenzíva Liverpoolu. Jo, ty, ty, výkony jsou tam, tam spoustu individuálních chyb. Samozřejmě jsou tam i systémové věci, na které se zaměřím v jiných videích. Každopádně, co se týče individuálních chyb, tak tam byla spousta hrubek individuálních, úplně zbytečných zničonic, které Liverpool často stály úplně zbytečné body. Co se týče samotné cenovky, tak jo, Van Dijk je předražený, ale Abych vám jenom vysvětlil, z jakého pohledu já vlastně považuji přestup za zbytečný nebo předražený a z jakého pohledu je to za mě OK. Tak když to ukážu na jednotlivých příkladech, tak přestupy Neymara a Pogby za mě byly OK. A to z toho pohledu, že oba dva hráči jsou mladí, už teďka jsou fantastický, ale ještě mají to nejlepší před sebou a mají obrovský potenciál dostat se na ten absolutní top, top, top vrchol. Jo, jak Pogba, tak Neymar mají obrovský potenciál, ale už teď jsou nejlepší hráči svých týmů. Jo, takže cenovka dobrá, ale zároveň ještě nejsou na vrcholu své kariéry. Teprve to nejlepší přijde. Naopak Iguain za mě zbytečný a předražený přestup, protože stal taky obrovský peníze, ale už mu je 29. Jo, takže už tady nebude tak dlouho, on už teď je na tom vrcholu. Teď je na tom vrcholu, pokud ho už nezažil v Neapoli, tak teď je na vrcholu a už půjde jenom dolů. Maximálně se na tom vrcholu může udržet dva, dva roky, ale půjde postupně dolů. A to je důvod, proč já osobně považuji hráče, kteří jsou mladší než 26 let, tak za ně považuji velký peníze, úplně jsou za ně v pohodě. Protože může za ně utrčit spoustu peněz, ale nakonec se ten hráč ukáže jako dlouhodobě vynikající investice. Takže tam z mého pohledu není problém si připlatit. Naopak, pokud se podíváme na ty starší hráče, tak tam dostanete okamžitou kvalitu. Super, ale dlouhodobě z toho nemá vlastně fotbalový klub žádný profit, jenom máte tu krátkodobou kvalitu. Ano, dobré výkony, ano, okamžitý vliv na tým, ale podle mě, pokud vynaložíte takovýhle peníze, tak potřebujete dlouhodobý, mm, nějaký dlouhodobý dopad na ten tým. A co se týče Van Dijk, tak on splňuje tu podmínku, že mu je 26, nejmu víc než 26, takže z tohohle pohledu by byl za mě v pořádku. Z druhého pohledu ale prakticky se mu povedla jedna sezóna, možná jeden a půl sezóny, které byl absolutně top. Protože letos už byl myšlenkami jinde a jeho výkony v žádném případě nebyly na té úrovni jako rok předtím. Souhlasím, rok předtím byl úžasný a za mě jeden z nejlepších stoperů v Premier League, ale pořád to byla jenom jedna sezóna. Letos už na to nenavázal, takže za mě ano, tahle suma je přestřelená, ale na druhou stranu Liverpool to potřeboval. A pokud Liverpool má ty finance, jakože je má, tak bych neřešil, jestli to bylo nebo nebylo přestřelený. Prostě Van Dijka potřebovali. Potřebovali ho jednoznačně teď hned. Už ho potře ano, už ho potřebovali v létě a ano, mohli vzít levnější variantu, ale pro Liverpool je klíčový, že ho přivedli, že konečně přivedli stopera, o kterém se dlouhodobě mluví, všichni vidí, že ho potřebují, ale Klopp na tenhle přestup stále čekal a chtěl pouze Van Dijka. Chtěl ho, teď ho má. Takže Van Dijk a podle mě i fanoušci Liverpoolu jsou určitě spokojení, i když ta cenovka je velká a možná nemá tam takový potenciál jako Neymar nebo Pogba. Zároveň za sebou nemá takové výkony v minulosti jako dva výše zmiňovaní. Ale je podle mě to hráč, který Liverpool dokáže pozvednout. Samozřejmě tady v Liverpoolu to není jenom o těch individuálních chybách. Jo, byly tam i systémové věci, že když hrajou 4-3-3, tak nemají žádného defenzivního záležníka. Co se týče Andersona, není to pro mě defenzivní záležník, který by byl hoden hráčů, jako je Matič, Kante nebo Fernandinho. Jo, pokud se bavíme čistě o Premier League. Tak za mě takového hráče Liverpool nemá. Možná ho najde v Keitovi, i když i on si myslím, že je spíš takový box to box, ale možná ho najdou v Keitovi, Vždycky se dá ten hráč trošku upravit. Ale další věc je, kromě defenzivního záležníka, mají potom dva záležníky další v té trojčlenné záloze, kteří chodí hodně dopředu. Jo. A to, to, to se můžeme bavit o napadání, ale zároveň i při tom, že zůstávají někdy v těch vyšších pozicích až příliš dlouho. A to je důvod, proč se potom obrana Liverpoolu dostává do přečíslení. Jo. Není to jenom čistě o těch individuálních chybách. Není to o tom, že přijde Van Dijk a obra, obrana Liverpoolu bude OK a všechny defenzivní problémy zmizí. <laughs> to určitě ne ale minimálně se zmenší individuální chyby, pokud samozřejmě naváže na ty výkony, které předváděl v minulé sezóně Van Dijk. S tím počítám, že neklesne na liverpoolskou úroveň defenzívy. Asi s tím nepočítám, ale pokud naváže na ty výkony z minulých sezon, tak ano, obrana Liverpoolu půjde individuálně nahoru, ale pořád. Brankář, obrovský problém v Liverpoolu. Levíbek, obrovský problém Liverpoolu. A tohle jsou dva posty, které Liverpool nutně potřebuje vyřešit, pokud chce hrát o titul, nebo pokud chce, ať už v Premier League nebo v lize mistrov, případně o ty nejvyšší příčky, pokud chce hrát. Tak potřebuje tyhle dva posty ještě vyřešit a zároveň i systémové věci, aby hráči, kteří budou hrát v záloze, byli zodpovědnější. Protože byly tady utkání, ve kterých hráli zodpovědně. Ale potom tady byly momenty, kdy se nechali zbytečně. Hmm utáhnout tempem zápasu a pohybovali se v prostorech, ve kterých by se pohybovat neměli. Na to teďka už nemáme čas, to by to video mělo půl hodiny, kdybych to měl ještě tohle vysvětlovat do detailů. Každopádně jenom jsem chtěl naznačit, že to není čistě o těch individuálních chybách a podíváme se určitě v budoucnu i na konkrétní taktické prvky, které obraně Liverpool nepomáhají. Každopádně Van Dijk, abych to zhrnul, za mě jedno pozitivní přestup pro Liverpool, protože nutně potřebovali obránce. Ano, trochu předražený, ale s tím se dá žít. Cenovky rostou, to je za mě OK, neviděl bych v tom žádný velký problém. A zároveň i taký psychický faktor, že i Liverpool dokáže nakoupit velké hráče, což může pomoct při udržení hráčů, jako je Coutinho nebo Salah. Tak si myslím, že u těch nejlepších hráčů můžou podobné nákupy pomoct, protože ano, nakoupili hráče za obrovské peníze, čímž ukazují, že mají, mají ty správné ambice, aby hráli klidně o ten titul. Takže myslím si, že pro udržení těch nejlepších hráčů je to taky z pohledu Liverpoolu důležitý. Takže za mě zahájení Liverpoolu a myslím přestupové období Liverpoolu za mě fantastický. A já jsem sám na výkony Van Dijk a těším se na to, protože obranu Liverpoolu bude zase o něco zábavnější sledovat. Nebo respektive, bude to mít zábavnější, ale bude to na druhou stranu zase zajímavý z toho pohledu, jak jeden hráč dokáže změnit celkově nefungující obranu. Minimálně teda ve venkovních zápasech. Takže pro dnešek to bylo všechno a dejte mi vědět do komentářů, jestli zase, teďka přes leden chcete, abych reagoval na ty přestupy. Pokud se stane nějaký přestup, abych reagoval, případně když to budou hráči v záleze nebo v útoku, tak budu moc jít víc do té taktiky. U Van Daika to tolik nešlo ale potom se klidně můžeme podívat i na ty taktické prvky. Takže hoďte mi do komentářů, jestli chcete, abych rozebíral ty větší přestupy, které se teďka v lednu stanou, jako jsem to dělal v létě. Tak dejte vědět, tak pokud ano, tak dejte like na video, nebo to napište do komentářů a uvidíme, jestli se mrkneme na tyhle videa. Každopádně, pro dnešek už je to všechno. Přeju vám skvělý začátek nového roku a nezapomeňte začít sledovat Instagram fotbal netradičně, protože tam teďka budeme rozjíždět úplně nové věci, začneme tam být hodně aktivní, ať už na Insta Stories nebo na klasických příspěvcích, tak máte se tam na co těšit, tak to čekujte. A já se s vámi pro dnešek loučím. Čau, ciao, ciao.